Holokaust, hebrejsky Shoah, je systematické vyvražďování Židů za druhé světové války. Má přímou souvislost s českými dějinami, protože Židé odpradávna českou kulturu spolu vytvářeli. Než se dostaneme k vlastnímu líčení událostí a holokaustu, je nutné si vyjasnit, kdo to vlastně Židé byli, protože to není tak jednoduché objasnit si, jaká je židovská identita. Co je to vlastně identita? To je totožnost česky. To je otázka po tom, co jsme, co nás jaksi dělá jednotlivcem, co nás dělá kolektivem, jaké vlastnosti máme, jak nás vidí svět, za co nás svět považuje, za co považujeme sami sebe. Do 19. století mnoho lidí v Čechách a na Moravě a ve Slezsku vlastně nevědělo, zda jsou Češi nebo Němci. Velká část z nich sice mluvila třeba česky, ale neuvědomovala si nějak výrazně svoji českou národní identitu. Mnozí lidé, hlavně ve městech, byli českého původu, ale mluvili německy, protože ve velkých městech českých zemí tehdy vedoucí vrstvy obyvatelstva mluvili převážně německy. A někde mezi těmito skupinami stála zvláštní skupina obyvatelstva Židé. Židovské obyvatelstvo bylo minimálně od vrcholného středověku vylučováno ze společnosti. Židé museli žít v getech, museli být viditelně označováni, například žlutým kolečkem, a většina zaměstnání jim byla zapovězena. To se všechno změnilo za císaře Josefa II. Ten v roce 1781 vydal sérii tolerančních patentů. Mimo to vydal i vlastní patenty pro Židy. V nich byli Židé v podstatě zrovnoprávňováni s ostatním obyvatelstvem. Byli podrobeni státnímu dohledu, mohli sice opustit geta a třeba vykonávat nyní už většinu těch zaměstnání, ale byli právě omezeni státem, museli například chodit na vojnu. Aby se nyní státním úředníkům z Židy lépe komunikovalo, museli si svá hebrejská jména změnit na jména německá, museli se podřídit státnímu dohledu a museli mluvit německy a chodit do německých škol. A pro mnoho Židů se ta němčina stala jakousi cestou k modernímu vzdělání, a protože tehdejší univerzitní výuka také, pokud nebyla v latině, tak byla v němčině, to vše znamenalo, že Židé přijali vzdělání v německém jazyce jako něco, co přispívá k jejich dalšímu vývoji, a že v českých zemích velká část Židů mluvila německy také v denním životě. Nepřinesl však nějaké změny revoluční rok 1848? Vždyť v tomto období se o žhavou novinku občanská práva bouřlivě hlásila skoro celá Evropa, včetně českých zemí. Pro židovské obyvatelstvo znamenal odstranění většiny těch původních ze středověku pocházejících omezujících opatření vůči Židům. Od nynějška už nebyl omezen počet Židů, kteří například mohou vstupovat do svazku manželského. Židé se mohli volně stěhovat, kam chtěli, mohli vykonávat všechna povolání a řemesla, mohli se stát majiteli půdy, a mohli také volit postupně jazyk svých škol. V druhé polovině 19. století, když získával nové svobody také český národ, když se posiloval jeho postavení uvnitř Rakouské říše a když česká elita začala silněji požadovat ne-li nezávislost českých zemí, tak alespoň autonomii, to znamená samosprávu uvnitř Rakouské říše, tak mnoho Židů poznalo, že pro jejich cíle, pro cíle takzvané emancipace, tedy všeobecného zrovnoprávnění Židů, by možná bylo lepší sloučit své síly s tím dynamicky se vzmáhajícím českým národem, a stále víc Židů přecházelo také jazykově na stranu Čechů a solidarizovalo se s českými politickými zájmy.
Moje rodina byla vychována samozřejmě německy, jako byla většina židovských rodin, ale oni se už adaptovali na české prostředí, mluvili plynule česky. Ovšem, když potřebovali mluvit něco, čemu si mysleli, že by děti neměly rozumět, tak mluvili německy. Ale to samozřejmě byl omyl, protože děti tomu už rozuměli. Moji rodiče začali vychovávat děti jakožto integrální součást většinové společnosti, snažili se nám jaksi vnuknout český jazyk, samozřejmě to ano, české vlastenectví, české prostředí. A prakticky jsme vůbec o našem židovství nemluvili. Takže my jsme byli součástí české společnosti, chodili jsme do českých škol, měli jsme české kamarády, prostě byli jsme normální čeští kluci. Tady narážíme na druhý jev, důležitý je pro židovské dějiny, zvláště ve střední Evropě, kterému se říká asimilace. To je buď připodobňování se, nebo přizpůsobování se, nebo vzdávání se nějakých vlastních zvláštních vlastností a splývání s okolím. Židé, kteří mluví česky, se ve stále větší míře identifikují, ztotožňují s Čechy jako národem, nebo pokud žijí, dejme tomu, v pohraničí nebo ve významné jazykové enklávě německy mluvících obyvatel Prahy, tak se ztotožňují s Němci. Ti asimilanti, jak se říkalo přívržencům tohoto hnutí v českém prostředí, ti prostě říkají, my jsme Češi, ano, naše náboženská víra je židovská, ale Češi existují také, dejme tomu, v katolickém nebo v protestantském vydání, tak říkajíc. My jsme součástí českého národa a podobně jako katolíci vyznávají svoji víru a protestanti svou víru, tak my vyznáváme židovskou víru. No, můj dědeček z matčiny strany, to byl opravdu hluboce věřící žid, který chodil denně ráno i večer se pomodlit do synagogy. Chodili jsme k dědečkovi na sederovou večeři, to byl vlastně jediný den, kdy se vlastně celá ta rodina jednou za rok sešla u jednoho stolu. No a já, jakož byl nejmladší jsem, tak jsem kladl dědečkovi ty otázky obligátní, proč dneska jíme nekvašený chléb a tak dále a tak dále. Samozřejmě, že v hebrejštině, to jsem se naučil v hodinách náboženství, tohle to potřebný. Maneštane, halajlo, haze a dál už si to nepamatuju dneska. Ale jinak jsme to nějak doma teda nepěstovali. Ty svátky jsme nedodržovali žádné. Že rodiče, jak nebyli nábožensky založeny, tak jako jsou to náboženské svátky v podstatě, že jo, tak nebyl důvod, nebo já nevím co. Prostě jsme je nedodržovali. Můžeme mluvit o takových třech táborech uvnitř židovské pospolitosti. To jsou ti česky mluvící asimilanti, jak se někdy říká, nebo přívrženci česko-židovského hnutí, kteří chtějí, aby židé úplně splynuli s českým národem. Pak jsou zde ti německy mluvící židé a pak jsou zde židé, kteří se necítí komfortně ani v jednom z těch jazykových táborů. Takže v této situaci vzniká také hnutí, kterému se říká od začátku století, 20. století, sionismus, a které říká, že Židé jsou zvláštní národ, podobně jako jsou národem Italové, Češi, Francouzi a Němci, že jeho zvláštností je jenom to, že nemá vlastní stát, jako Češi a Slováci, nebo Italové, nebo Francouzi, a že tento stát Židé potřebují, aby se stali normálním národem a že ten stát má vzniknout tam, kde je jejich historická domovina, v Palestíně. Když 28. října 1918 vznikla samostatná Československá republika, její obyvatelstvo zdaleka nebyla jednolitá masa stejně smýšlejících lidí. Ba právě naopak. Vedle sebe tu nežily pouze jiné národnosti, ale i v rámci jednotlivých národností se vyskytovaly různé názorové proudy. Stejně tak jako například Němci, i Židé uvažovali na jedné straně mezi asimilací část jich, který se chtěla přizpůsobit většině české, a na druhé straně zdůrazněním svých vlastních tradic. Vedle toho ještě někteří z nich uvažovali o tom, že by se vrátili do své původní vlasti, do Palestíny. Těmto Židům se říkalo sionisté.
Jak vidno, s identitou to tehdy nebylo stejně tak jako dnes vůbec jednoduché.